Dobrý den, přátelé. Je úterý, necelou minutu po šesté podvečerní a to znamená, že je tu pro vás připraven pořád, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak se nezdržujme a pojďme na to. Hned úvodem si dáme něco čísel a fakt o obilné a potravinové krizi. Obilná krize a potravinová bezpečnost Článek vyšel na katehon.com a překlad pořídil zvědavec. Překonání krize vyžaduje rozvoj spravedlivých mezinárodních hospodářských vztahů. Jednání v Istanbulu 13. července mezi ruskou a ukrajinskou stranou za účasti Turecka a OSN ukázala schodu na řešení otázky dodávek ukrajinského obilí. Za tímto účelem bylo zřízeno koordinační centrum, na němž bude záviset vývoz produktů. Ačkoliv nelze vyloučit spekulace a umělé zhoršování situace, které může být pro západní země výhodné. Otázka potravinové bezpečnosti nabyla v letošním roce zvláštní důležitosti. OSN předpovídá, že tíživá potravinová situace se dotkne všech národů. Situaci výrazně ovlivňuje rozsáhlý nárůst cen energií obtížná logistika v důsledku geopolitického napětí, dopad pandemí a podmínky, které člověk nemůže ovlivnit, jako je změna klimatu, sucho, srážky a další faktory, které mohou ovlivnit úrodu. Podle světových odborníků bude v roce 2021 pět zemí vyvážejících nejvíce pšenice. První Rusko 39,5 milionů tun, druhá EU 27,5 milionů tun, třetí Kanada 27 milionů tun, čtvrté Spojené státy 27 milionů tun a Austrálie 19,5 milionů tun. Rusko a Ukrajina zaujímají významné místo v celosvětové produkci a dodávkách potravin. Rusko je největším dodavatelem pšenice na mezinárodní tehy, zatímco Ukrajina je pátým největším vývozcem. Obě země se společně podílejí na celosvětovém vývozu ječmene z 19%, pšenice ze 14% a kukuřice ze 4%, což představuje více než třetinu celosvětového vývozu obilovin. Tyto země jsou světovými lídry v dodávkách hřebkového oleje a tvoří 52% trhu se slunečnicovým olejem. Rusko vede vysoce koncentrovaný světový trh s minerálními hnojivy. Dopad situace na ceny Cenové statistiky ukazují, že rostoucí ceny potravin od roku 2020 dosáhly v únoru 2022 rekordní výše. Například ceny pšenice a ječmene vzrostly v roce 2021 o 31%. Ceny řepkového a slunečnicového oleje vzrostly o více než 60%. Ekonomové bíjí na poplach. Prudký růst cen negativně ovlivňuje státní rozpočty a prohlubuje hlad ve světě. Ceny dosáhly úrovně, která byla naposledy zaznamenána před 14 lety během světové krize cen potravin a překonaly největší hodnoty, které před deseti lety přispěly k arabskému jaru. Ceny pšenice se v souvislosti se zvláštní operací Ruska na Ukrajině vyšplhaly na rekordní úroveň. Od roku 2021 se ceny energií zdvojnásobily, zatímco ceny potravin vzrostly o 31%. Kvůli konfliktu na Ukrajině zažívají komoditní trhy jeden z největších šoků v oblasti nabídky za poslední desetiletí, říká Eichan Koas, ředitel skupiny WB pro rozvojové vyhlídky. Výsledné zvýšení cen potravin a energií bude mít humanitární a hospodářské důsledky. Rostoucí ceny komodit budou zhoršovat již tak vysoké cenové tlaky na celém světě. Podle prognózy Světové banky vzrostou letos ceny pšenice o víc než 40 a dosáhnou rekordních hodnot. Rostoucí ceny budou vyvíjet vážný tlak na rozvojové země závislé na dovozu pšenice. Mezi pět zemí, které budou v roce 2022 dovážet nejvíce pšenice, patří. Za prvé, Egypt 13 milionů tun. Pak Indonésie 10,5 milionů tun, stejně tak Čína 10,5 milionů tun. Turecko 8,2 milionů tun a Filipíny 6,8 milionů tun. Narušení dodavatelských řetězců a logistiky obilovin a olejnin z Ukrajiny a Ruska spolu s vývozními omezeními uvalenými na Rusko budou mít významný dopad na potravinovou bezpečnost. Dopad pocítí především přibližně 50 zemí, které odebírají víc než 30 obilí z Ruska a Ukrajiny. Mnoho z těchto zemí se nachází v severní Africe, Ázii a na Blízkém východě. Podle nejnovějšího zjištění globální krizové skupiny generálního tajemníka OSN pro potravinové, energetické a finanční systémy je 1,6 miliardy lidí ve 94 zemích postiženo alespoň jedním aspektem krize a přibližně 1,2 miliardy z nich žije v zemích dokonalé bouře, které jsou vážně ohroženy všemi třemi aspekty potravinovou, energetickou a finanční krize životních nákladů. A zemědělci se mezi tím obávají sucha a Čína se potýká s historicky nejhorší úrodou. 14. březnu 2022 byla velká část světového vývozu pšenice zastavena kvůli uzavření černomořských přístavů Oděsa a Novorosijsk. Zastavil se také ruský vývoz. Letadlové lodě nechtějí posílat lodě do válečné zóny. Referenční cena pšenice v USA se meziročně zvýšila o 72 Podle UNTAC dováží 25 afrických zemí více než třetinu své pšenice z Ruska a Ukrajiny. V 15 zemích je tento podíl více než poloviční. Podle dostupných údajů došlo k dramatickému nárůstu hladu. Světový potravinový program odhaduje, že počet lidí s vážným nedostatkem potravin se za pouhé dva roky zdvojnásobil ze 135 milionů před pandemí na 276 milionů. Očekává se však, že vlivem konfliktu na Ukrajině se tento počet v roce 2022 zvýší na 323 milionů. Nejnovější index cen potravin Organizace pro výživu a zemědělství dosáhl rekordní hodnoty již v únoru letošního roku před událostmi na Ukrajině a od té doby zaznamenal jeden z největších měsíčních nárůstů ve své historii a v březnu 22, tedy letos, dosáhl rekordní hodnoty. Generální tajemník Antonio Guterres na úvod briefingu GCRG řekl – Lidem na celém světě hrozí, že současný konflikt spolu s dalšími krizemi způsobí bezprecedentní vlnu hladu a chudoby. Krize životních nákladů nezasáhne žádnou zemi ani společenství dodal. Ceny potravin lámou rekordy podle organizace OSN pro výživu a zemědělství vydá svět letošním roce na dovoz potřebných potravin 1,8 bilionu dolarů. Zároveň si kvůli rostoucím cenám budou moci koupit ještě méně potravin než před rokem. Odkud pocházejí skutečné hrozby? Je zde také otázka umělého napětí. Zelenský se nadálku zúčastnil azijského bezpečnostního samitu Shangri-La Dialog v Singapuru. Hovořil zejména o riziku hladomoru v azijských a afrických zemích, v důsledku ukončení dodávek ukrajinského obilí. Zástupci Ruska nebyli přítomni. Je třeba poznamenat, že po projevu Vladimira Zelenského na Mezinárodním ekonomickém fóru v Davosu se čínská delegace nepřipojila k potlesku a opustila sál. V současné době má Ukrajina ve skladech více než 23 milionů tun obilí a zbytků olejnin. Více než 60 tisíc tun kukuřice, soji a slunečnicových semen připravených k vývozu, ale zablokovaných v přístavech kvůli mořským minám nastraženým v blízkosti pobřeží. Vyčištění přístavů by umožnilo vývoz obilí a automaticky snížilo ceny. Rusko vyjádřilo připravenost zaručit bezpečnost plavidel vyvážejících obilí z blokovaných ukrajinských přístavů. Turecký minister zahraničí zase uvedl, že požadavek Ruska na zrušení sankcí proti ruským zemědělským produktům uvaleným kvůli probíhající operaci na Ukrajině je legitimní. Na žádost OSN se Turecko nabídlo, že bude doprovázet konvoje s obilím z ukrajinských přístavů. Na oplátku bude Turecko dostávat obilí za cenu o 25% nižší než je cena světová, jak bylo dohodnuto s Kijevem. Proto je zájem Ankary o zprostředkování této záležitosti pochopitelný. Na samitu ASEAN a USA ve Washingtonu se vedoucí představitel USA Biden setkal s vedoucími představiteli jihovýchodní Asie. V současné době jsou nejnaléhavější ekonomické otázky, ale americký prezident chtěl získat podporu partnerů v indo-pacifickém regionu, aby zadržel Čínu a zapojil státy ASEAN do sankční války proti Moskvě. Azijské země se však navzdory svým ambivalentním vztahům s Čínou nehodlají vzdát výhod hospodářské spolupráce s Čínou, natož přerušit obchodní a hospodářské vazby s Ruskem. Opatření k zajištění potravinové bezpečnosti Dne 14. března 2022 Zavedla ruská vláda dočasný zákaz vývozu cukru a obilí. Zákaz dovozu obilovin se vztahuje na pšenici, žito, ječmen a kukuřici, aby se ochránil domácí trh s potravinami před vnějšími omezeními. Hrozbou hladomoru ve světě se aktivně zabývají i mezinárodní organizace. Letošní potravinová krize se týká nedostatečného přístupu. V příštím roce by mohl nastat nedostatek potravin, uvedl generální tajemník OSN. Musíme zajistit stabilitu na světových trzích s potravinami a energií, abychom přerušili začarovaný kruh rostoucích cen a ulevili rozvojovým zemím. Produkce potravin na Ukrajině stejně jako potraviny a hnojiva vyráběné Ruskem se musí navzdory konfliktu vrátit na světové trhy. OSN plánuje koordinovat dvě pracovní skupiny, které mají zajistit bezpečný vývoz ukrajinských potravin přes Černé moře a zajistit nerušený přístup ruských potravin a hnojiv na světové trhy. Krize zachvátila všechny země a kontinenty a žádná země ji nemůže řešit izolovaně. O této otázce se diskutovalo na fóru Islámské organizace pro potravinovou bezpečnost. Organizace má 34 členských států, usiluje o rozvoj zemědělství a zlepšení potravinové bezpečnosti v islámském světě. Euroazijskou hospodářskou unii tvoří pět zemí. Arménská republika, Běloruská republika, Republika Kazachstán, Kyrgyzská republika a Ruská federace. Členové neplatí cla a poplatky při dovozu zboží na území ostatních členů. O členství se jedná s Iránem, Egyptem, Větnamem a Sýrií. Země islámského světa se dohodly na zásadách potravinové bezpečnosti a podepsali příslušné memorandum. Staly se známými v perspektivní oblasti, v nichž země, před chvílí zmíněné, navážou spolupráce s Islámskou organizací pro bezpečnost potravin. Byla přijata mimo jiné tato rozhodnutí poskytnutí celní úlevy ve formě osvobození od dovozního cla na potraviny a zboží používané při jejich výrobě, brambory, cibule, česnek, zelí, mrkev, obiloviny, mléčné výrobky, šťávy, kakaový prášek, škroby a tak Normalizace práce na udržitelnost vnitřních trhů členských států, včetně možnosti zavést společná opatření pro vývoz některých zemědělských produktů – pšenice, ječmen, kukuřice, slunečnicový olej a cukr – mimo celní území Unie s přihlédnutím k bilancím produkce a spotřebě dotčeného zboží dočasné nepoužití antidumpingových opatření v souvislosti s herbicidy dováženými na celní území Euroazijské hospodářské unie. Rozpad mezinárodních logistických a výrobních řetězců, destrukce mezinárodního práva, současná politická situace ve světě a sankce proti Rusku a Bělorusku jsou překážkami globální potravinové bezpečnosti, jak rozhodli účastníci kulatého stolu Euroazijské hospodářské komise. Sankce odřízly Rusko a Bělorusko od Evropské unie, na kterou připadá polovina vývozu a téměř polovina dovozu. Sergej Glazjev, člen Rady EHS pro integraci a makroekonomiku, upozornil na nutnost radikálních změn v mezinárodním obchodu a hospodářských vztazích. Klademe si za úkol vytvořit eurazijský směný prostor a přemýšlíme o tom, jak vytvořit nový mezinárodní měnový a finanční systém, aby byl odolný vůči sankcím. Na zasedání Šanghajské organizace pro spolupráci byly jako prioritní oblasti v rámci cílů udržitelného rozvoje stanoveny mimo jiné výmícení chudoby, snížení chudoby, zlepšení kvality vzdělávání a závazek k ekologické agendě. K ním se hlásí i ASEAN, organizace zahrnující deset států. Brunei, Kambodžu, Indonésii, Laos, Malajzii, Myanmar, Filipíny, Singapur, Tajsko a Vietnam. Pákistánec Ahmad Zafarulách zdůraznil, že od roku 2020 se do extrémní chudoby vrátilo více než 10 milionů lidí a navzdory oživení po pandemii v zemích ASEAN by situace na Ukrajině mohla narušit globální dodavatelský řetězec, zejména v oblasti potravin, pohoných hmot a hnojiv. Kulatý stůl EHK k cílům udržitelného rozvoje se konal v rámci fora OSN pro udržitelný rozvoj, které pořádala Hospodářská a sociální komise pro Azii a Tichomoří. Organizace OSN pro výživu a zemědělství hledá způsoby, jak zlepšit informační systém o trhu s potravinami, aby země mohly získávat potřebné údaje v reálném čase. Vyzývá také k vytvoření fondu na financování dovozu potravin, který by mohl zemím s nízkými příjmy vyrovnat se s rostoucími cenami. Předpovědi. Podle organizace OSN pro výživu a zemědělství se v roce 2022 poprvé po čtyřech letech celosvětová produkce obilovin spíše sníží než zvýší. V souvislosti se zvýšenou spotřebou obilovin se očekává pokles produkce hrubého obilí a rýže, které se používá jako krmivo pro zvířata. Přesto se očekává, že v roce 2022 celosvětové zásoby pšenice vzrostou, i když jen mírně, a že úroda kukuřice bude rekordní. Zároveň poptávka po rostlinných olejích převýší jejich produkci. V Argentině, Evropské unii a Spojených státech se očekává pokles produkce masa. Díky 8% nárůstu čínské produkce vepřového masa se však očekává, že celosvětový vývoz masa vzroste o 1,4%. Snížení počtu plemen dojnic bude mít za následek nižší produkci mléka. Produkce cukru v Indii, Thajsku a Evropské unii se zvýší. Očekává se, že vývoz akvakultury a příjmy z rybolovu se navzdory nižší produkci zvýší o 2,8 Dodavatelské řetězce komodice hroutí a ceny komodit a komoditních burs, včetně potravin, rostou. V tomto prostředí bude obtížné dosáhnout cílů udržitelného rozvoje, zejména těch, které se týkají odstranění hladu a zajištění zdraví a blahobytu. V mnoha zemích pozorujeme tendenci k chaosu na trzích s potravinami. Musíme přemýšlet, jak je stabilizovat, řekl Sergej Glazjev, člen Rady pro integraci a makroekonomiku EHK. Zdroje a technologie, které jsou ve světě k dispozici, mohou vyprodukovat potraviny pro 20 miliard lidí což je dvakrát více, než kolik jich na planetě žije. Úkolem je spravedlivě rozdělit rozvíjet spravedlivé mezinárodní hospodářské vztahy a zvyšovat ceny prostřednictvím politiky kvantitativního uvolňování zemí vydávajících rezervní měny. A teď něco ze Spojených států. Zvědavec Joe David Zmizí Amerika v proudu času Letos na jaře vyšel film Dinesh D'Souza 2000 Mule, který dokumentuje prezidentské volby ve Spojených státech v roce 2020 a reakce amerických politických bažin byla předvídatelná. Vzhledem ke značné propagaci a zájmu o video nemohla mainstreamová média dokument snadno ignorovat, jak to obvykle dělají se vším, co odporuje narrativu mainstreamových médií a demokratů. V tomto případě řešili záležitost, jak nejlépe mohli, zaútočili a útokem se ji snažili zrušit. AP, jeden z předních amerických spravodajských zdrojů, zahájil svůj útok tím, že zapojil stovky zpravodajských agentur po celé zemi, aby oficiálně oznámil své stanovisko. To podnítil další v uvozovkách respektovaná média, aby se k jejímu názoru připojila. A udělali to v pravém žlutém novinářském stylu, z něhož kapalo o povežení. Útok mainstreamu naštěstí nebyl tak úspěšný, jak doufali. Zájem o film byl příliš velký na to, aby byl zrušen slušní a přemýšliví američané pochopili, co se v zemi děje a houfně se hrnuli do kina anebo si kupovali video, aby schromáždili fakta přispívající k rozsáhlým volebním nesrovnalostem. Produkce tohoto filmu nebyla snadná. Členové v uvozovkách respektovaných vládních agentur se o to postarali tím, že před veřejností i filmaři zatajili odhalující informace. I přes tento handicap se producentům filmu podařilo dát dohromady dostatek údajů podezřelého charakteru, odhalujících muly v akci plnění volební urny svými falešnými hlasovacími lístky. To stížilo autorce úderného článku Ali Svenssonové z agentury AP snahu odradit lidi od zájmu o film po předběžném a nevinném úvodu svého článku okamžitě zaútočí. V druhém odstavci přesně oznamuje, kam směřuje a pro své příznivce zveřejňuje kouzelné slovo Trump. Film s názvem 2000 mul, který bývalý prezident Donald Trump chválil jako odhalení velkého volebního podvodu, vykresluje zlověstný obraz, podle něhož byli volební mestci z řad demokratů údajně placeni za nelegální sběr a odevzdávání hlasovacích lístků v Arizoně, Georgii, Michiganu, Pensylvánii a Wisconsinu. Paní Svensonová pak důrazně dodává pro pomalu žáky, kterým by mohla uniknout pointa, film to nedokazuje poté, co do své argumentace vmísila Trumpovo jméno a důrazně popřela vizuální důkazy viděné ve filmu, se uchýlila k oblíbené novinářské technice, uvádí názory jmenovaných i nejmenovaných uvozovkách odborníků bez skutečného významu, kteří podporují její postoj. Tím, že paní Svensonová využila svých nadstandardních znalostí, aby se prosadila, Doufá, že se zřekne vizuálních důkazů na videu a odvede pozornost stranou tím, že se zaměří na spornou pozici. Tvrdí, že informace z mobilních telefonů GPS k určení konkrétní polohy podávačů hlasovacích lístků jsou chybným zdrojem. Ti, kdo takové lokátory mobilních telefonů používají, vědí něco jiného. Mnozí z nich jsou závislí na jednotkách GPS, které jim umožňují rychlý pohyb po městech. Argument paní Svenssonové proti spolehlivosti takových GPS lokátorů, stejně jako její představa o chování můl plnících volební urny, prostě neobstojí. Ačkoliv neznáme politickou stranu těch, kteří krabice plnili, jak je natočili vládní zdroje, ze sledování videa víme, že tato činnost byla vážně nestandardní. Nikdo nevhazuje volební lístky pozdě v noci v latexových rukavicích a pak si své počínání nefotí. Jediným rozumným vysvětlením je, že si vzali rukavice, aby nezanechali otisky prstů, a nechali se vyfotografovat, aby poskytli důkaz, že volební lístky vhodili a získali tak nárok na případnou náhradu, která jim za jejich úsilí náleží. Jediným způsobem, jak tuto záležitost vyšetřit, a je to velmi důležitá záležitost, by bylo důkladné a nestrané vyšetřování volebních podvodů. To musí provést důvěryhodný státní orgán, aby se to v budoucnosti neopakovalo a výsledky vyšetřování musí vést k potestání vyníků. To musí být provedeno nikoli v uklokánku, ale u soudu na základě řádného procesu. Zdá se, že politická loajalita je v dnešní době nadřazena ústavnímu právu a mainstream a hlavní vládní agentury dělají vše, co je v jejich silách, aby to zaručili. Dělají to tím, že přispívají k laciným titulkům dlouho předtím, než může být spravedlivě provedeno důkladné a poctivé vyšetřování. Příkladem je hoax Rusko, Rusko, proti Trumpovi, a politické linčování účastníků povstání 6. ledna 2021 v kapitlu. Amerika bohužel spadla ze svého trůnu a popraskala. Supy krouží nad její mrtvolou a chystají se slétnout. Otázkou zůstává: Zmizí Amerika v písku času jako jiné velké národy, nebo vítězně povstane jako bajný fénix? Kdo chce mít na dokument vyvážený názor, měl by si přečíst Politik Republik. Kopie videozáznamu je možné zakoupit na Amazonu a v obchodě Salemnau Store. A na řadě je něco z CZ24 News. Kanadské dodání turbín pro plynovod Nord Stream 1. A nařízení EU umožnit tranzit ruského zboží přes Litvu. Americký Newsweek píše o dvou významných vítězstvích Ruska v probíhající sankční válce se Západem. Podle vlivného amerického spravodajského týdeníku se Ukrajina obává západní kapitulace vůči Rusku, protože se objevují trhliny. Rusko zaznamenalo dvě významná vítězství v probíhající sankční válce se Západem poté, co Kanada souhlasila s upuštěním od omezení na klíčovou komponentu plynovodu a Evropská unie objasnila svůj postoj k patové situaci kolem Kaliningradské enklávy. Lídři EU a NATO zdůraznili, že obě rozhodnutí mají omezený rozsah a nebudou podkopávat západní podporu Ukrajiny. Protože bojuje proti poslední krvavé invazi prezidenta Vladimíra Putina do země. Kiev se však obává z únavy ze sankcí mezi partnery, která podnítila zjevný úspěch Ruska. Ukrajina a někteří z jejich partnerů, zejména v pobaltských státech, se obávají, že Kreml dosáhne ještě více ústupků, protože se Evropa blíží zimně charakterizované krizemi životních nákladů a pruce stoupajícími náklady na energii. Pravdou je, že někteří evropští politici by mohli mít větší zájem o ruský plyn než o vítězství Ukrajiny, řekl pro Newsweek Oleksandr Mereško, člen ukrajinského parlamentu a předseda výboru pro zahraniční věci tohoto orgánu. Putinova energetická zbraně Minulý víkend přinesl kanadsko-německé rozhodnutí podporované Spojenými státy v prohlášení vydaném v pondělí o upuštění od sankcí a uvolnění turbíny potřebné pro plynovod Nord Stream 1. Dvouletou výjimku označil prezident Volodymyr Zelenský za slabost a absolutně nepřijatelnou. Zdroj blízký zelenského vládě, který mluvil pro Newsweek s podmínkou anonymity, popsal zdůvodnění kanadského rozhodnutí jako bizarní a nerozumné a samotné rozhodnutí jako morálně zbankrotované. Turbínu zadrželi v Kanadě poté, co země uvalila sankce na ruský státní energetický gigant Gazprom, který vlastní plynovod Nord Stream 1 do Německa. Německo zůstává silně závislé na dovozu ruského plynu, přestože od začátku Putinovy invaze 24. února pracuje na přechodu k alternativám. Přesto německý apetit po ruské energii dává Kremlu mocnou páku proti celému NATO a EU. Minulý měsíc Gazprom snížil produkci Nord Streamu 1 o 40 přičemž to zdůvodňoval chybějící turbínou. Potrubí je momentálně vypnuto, aby prošlo opravou, i když se Berlín údajně obává, že jej Moskva znovu nezapne. Newsweek kontaktoval ruské ministerstvo zahraničních věcí s žádostí o vyjádření. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharovová ve čtvrtek uvedla, že budoucí provoz Nord Streamu 1 bude záviset na evropské poptávce. Otava uvedla, že povolení je časově omezené a odvolatelné a mluvčí ministerstva zahraničí Ned Price řekl, že turbína umožní Německu a dalším evropským zemím doplnit své zásoby plynu, čímž se zvýší jejich energetická bezpečnost a odolnost a zabrání se ruskému úsilí o militarizaci energie. Kanadská vláda doma čelí domácímu odporu. Generální ředitel Ukrajinského kanadského kongresu Ihor Michalčišin pro Newsweek řekl, Kapitulovali jsme předtím na základě německého tlaku, založeného na ruském umění hrát, a to povzbudí Rusko, aby šlo za dalšími cíly v rámci EU, v rámci globální komunity. Hlavní politický analytik UCC Ores Zakadinsky pro Newsweek řekl: Rusové vytvořili tento box, ale Kanada a Německo do něj vstoupili. Když Rusko v zimě přeruší plyn, což nutně udělá, může jim to ukázat, že jejich politika byla pomílená. Mluvčí kanadského ministerstva přírodních zdrojů, když byl požádán o vyjádření, nasměroval Newsweek na komentáře ministra Jonathana Wittkinsona, který pro CBC řekl, že uznává ukrajinskou frustraci, ale řekl, že smyslem sankcí není ublížit našim spojencům, oslabit německou ekonomiku. Wilkinson dodal, že Kanada byla pod tlakem Berlína a Bruselu, aby učinila rozhodnutí, ale ne Washingtonu DC. Německý kancléř Olaf Scholz uvedl, že kontroverzní rozhodnutí zajišťuje naše dodávky velmi potřebného zemního plynu, čímž udržuje Německo a Evropu v pozici, aby podpořili Ukrajinu humanitární, finanční a vojenskou pomocí. Čímž vlastně řekl: Dejte nám plyn abychom mohli vyzbrojovat a financovat Ukrajinu. To je poznámka překladatele. Newsweek kontaktoval Německé ministerstvo zahraničí se žádostí o vyjádření. Pro ty, kteří jsou opatrní před ubývající mezinárodní pozorností, je zrušení turbíny s nepokojujícím vývojem. Jeden estonský diplomatický představitel, který mluvil pro Newsweek pod podmínkou anonymity, uvedl, že rozhodnutí způsobilo značné napětí v západní alianci. Kanada se vzdala tlaku a lze ji považovat za předmět další manipulace ze strany Ruska, uvedl představitel. Měreško, člen zelenského strany sluha Lidu, sdílel podobný názor z Kijeva. Pro nás je to nebezpečný politický precedens, vysvětlil. Také se obávám, že s přicházejícím podzimem a zimou, by některé evropské země mohly projevit větší zájem o nalezení kompromisu s Ruskem, pokud jde o dodávky ruského plynu a ropy. Tyto země mohou být dokonce v pokušení vyvíjet politický tlak na Ukrajinu, aby dosáhla kompromis s Ruskem, nebo by mohly záměrně oddálit dodávky těžkých zbraní, které potřebujeme. Někteří ruští sympatizanti v Evropě jsou vůči sankcím dlouhodobě skeptičtí. Maďarský premiér Viktor Orbán tento týden řekl, že EU si svými opatřeními vůči Moskvě střelila do plic. Jiní lídři by se mohli cítit povzbuzeni, aby vyjádřili podobnou kritiku, protože se ekonomická situace na celém kontinentu zhoršuje. Problémy v Kaliningradu Moskva si tento týden připisuje vítězství i nad Kaliningradem, ruskou evropskou enklávou vklíněnou mezi Litvou a Baltské moře. Litva nedávno v souladu se sankcemi EU omezila silniční a železniční tranzit určitého zboží z Běloruska a Ruska do Kaliningradu. Ale po ruských hrozbách a kybernetických útocích Evropská komise tento týden objasnila, že sankcionované ruské zboží s výjimkou vojenských a technologických produktů by se neměl zastavit v přepravě po železnici. Komise byla údajně pod tlakem Německa, aby předložila tento deeskalační výklad sankcí EU. Vilnius, který je v souvislosti s Ruskem dlouho jedním z nejistřábčejších národů Evropy, tvrdí, že bude respektovat doporučení komise. Ministerstvo zahraničních věcí odkázalo Newsweek na prohlášení, které varovalo před falešným dojmem, že transatlantické společenství zmírňuje svůj postoj a politiku sankcí vůči Rusku. Litva nadále hájí přísnější a nejširší možné způsoby uplatňování EU sankcí, podobně jako kanadské rozhodnutí i doporučení komise pobouřilo mnohé na Ukrajině. Putin počítá s únavou západních zemí a ekonomickými potížemi v těchto zemích, řekl Mereško. Rusko to může brát jako prev únavy západu, proto musíme zintenzívnit sankce. Západní státy však žonglují s potřebou postavit se Rusku, s potřebou udržet Evropu sjednocenou. Litva jako oddaný člen mezinárodního společenství musí vidět širší geopolitický kontext a naším cílem je sjednocené společenství demokracií, které Ukrajině poskytne plnou podporu, řekla Laima Luicia Andrikiene, členka litevského parlamentu a předsedkyně pro zahraniční výbor. Řekla to pro Newsweek. Margarita Šešelgite, ředitelka Institutu mezinárodních vztahů a politických věd na univerzitě ve Vilniusu v litevském hlavním městě, pro Newsweek řekla, že Litva čelí velmi složité situaci. Myslím si, že je ideou dát velmi jasný odkaz, že toto je záležitost EU, toto je kompetence EU a nehráme si sami, hrajeme spolu s EU, vysvětlila. Výzvou je nereagovat přehnaně na to, co říká Rusko, řekla Šešelgité. Rusko by propagandisticky využilo každé situace, pokud by nedošlo k objasnění původního dokumentu, obvinili by Litvu z jednostraného řízení. Radvile Morkuniate Mikuléněné, členka litevského parlamentu a předsedkyně jeho výboru pro evropské záležitosti, rovněž varovala Evropany a jejich partnery, aby na rozhodnutí nereagovali přehnaně a dovolili Moskvě aby to přizpůsobila svým vlastním potřebám. Musíme být velmi opatrní a musíme brát v úvahu spoustu věcí, řekla pro Newsweek. Není to černobílé. Vždy budeme na straně, která žádá přísnější sankce vůči Ruské federaci a vždy jsme o tom hlasitě mluvili, dodala Mikulé není je. Nezměnili jsme svůj postoj, ale z úci k jednotě k našim euroatlantickým partnerům se řídíme tímto rozhodnutím. Kreml bude chápat úspěch tohoto týdne jako názornou ukázku omezené chuti západu po pokračujících a nákladných sankcích. I zjevné selhání komunikace v rámci bloku Moskva uvítá. Lotyšský diplomatický představitel, který hovořil pro Newsweek pod podmínkou anonymity, uvedl, že rozhodnutí EU pomohlo urovnat diskuzi, ačkoliv připustil, že potřeba takového objasnění může být důkazem příliš rychlé práce na straně EU. Načasování bylo nesprávné. Z tohoto pohledu souhlasím s tím, že Rusové mají příležitost to roztočit a říci, Evropa se vzdává, řekl představitel. Šešelgité poznamenala, že ruská taktika byla předvídatelná – pokud víte, že tato situace může nastat, začali byste jednat preventivně. Nic se neudělalo a probíhá také diskuze, proč se nic neudělalo. S blížícím se podzimem a zimou se nálada evropské společnosti může obrátit proti sankcím, protože se prohlubují krize životních nákladů a stoupají náklady na energii. Podzim není daleko a nepochybně budeme čelit novým výzvám. Řekla Andriky Kiene a zdůraznila, že je třeba, aby EU brzy schválila svůj sedmý balík sankcí. Vidíme možnost, že lidé v evropských společnostech budou unavení a když přijde zima, všichni budeme muset zaplatit svou cenu, dodala Mikuliené. To může platit zejména na západě kontinentu. Naše veřejnost se bojí, že pokud Ukrajinci prohrají válku, budeme další, řekl lotišský diplomat. Jak to bude vypadat v zemích jako Francie, Německo, Itálie nebo Řecko, zeptal se diplomat. Rusové doufají, že veřejné mínění v těchto zemích se odkloní od podpory vládní politiky. Protože doba covidová ještě neskončila, ba naopak, nep je potřebná k utužení pořádku v zemi, i nadstavba monitoru musí přispět svou troškou do mlína. Tak tady je defense a ta dávka vám to očkování posílí. Já také doufám, že lidé už si zvykli, že to je skutečně že ty mRNA vakcíny jsou bezpečné a že prostě ta ten přínos daleko převažuje rizika, to jsou ty plusy. Ty mínusy jsou trochu to, že bohužel je pravda, že ta imunita po tom očkování vám udrží, vám vydrží jen nějakou dobu. A já sám se chodím očkovat na chřipku každý rok a v době, kdy prostě ta neočekávaná vlna stoupá, já řeknu můj příklad, Spousta z nás měla tu posilující dávku loni na podzim, a tohle už je čas jít na tu druhou posilující dávku. Jak říkám, každá dávka se počítá. Pokud se někdo rozhodne, já si dám jenom jednu dávku, já prostě tomu už vůbec nevěřím, ale jednu dávku si dám, tak je to pořád lepší, než když nebudete mít žádnou dávku. Pokud budete mít dvě dávky právě vzhledem k tomu, jak ten COVID prostě obchází tu, nebo jak ta imunita po tom očkování vyvanuje, tak, tak je samozřejmě dobré, jako těch dávek, kolik jich má mít, což v tomhle případě, jak říkám, u těch osob imunosuprimovaných nad 60 jsou dvě posilující plus ty dvě základní u těch mRNA vakcín. Ale pokud se člověk rozhodne, že si prostě dá jen jednu dávku, tak i to je dobře. Pokud nemá žádnou dávku, nikdy se nesetkal s Omikronem, tak je v podstatě v ohrožení, protože při takové nakažlivosti je už vlastně překvapivé, že ten Omikron, že ten COVID se mu vyhnul. Pokud vás zajímá, co je to za šílený text a kde jsem to sehnal, tak se jedná o vyjádření internisty Petra Smejkala na ČT1 Dne 9.7. tohoto roku. Pan Smejkal je údajně epidemiolog a nenašel jsem žádné relevantní prameny, které by naznačovaly, proč mu tak říkat. Sice zastává post epidemiologa, ale to neznamená, že jim také je. Pan Smejkal je člen iniciativy Sníh, člen Rady vlády pro zdravotní rizika a vůdce mezioborové skupiny pro epidemické situace MESSES. A favorizovaný vědátor ex-premiéra Babiše, který byl natolik šílený, že údajně hodlal pana Smejkala obdařit ministerským křeslem. Nějak se to sešlo a tak se pan Smejkal na nějakou dobu stal Babišovou tváří boje s covidem. Pozorně si přečtěte, jak je to s těmi dávkami, které si máte dát, a moc o tom nepřemýšlet, protože vám toto, vám toto očkování posílí. Poslechnete si všechna ta odborná vyjádření, jak ta imunita vyvanuje a řeknete si, že to je asi stejné, jako když pomocný stavební dělník Venca Vomáčka v hospodě po osmém pivě ponoří se do tématu epidemiologie. Nicméně buďte v klidu, Toto dementní blábolení nepochází z nějaké laciné hospody, ale z hlavního veřejnoprávního spravodajského kanálu. No představte si třeba, že vedete pohovor s uchazečem o zaměstnání, a to sice na straně zaměstnavatele. A jako kandidát se objeví a Smejkal, vy po něm chcete, aby nastínil nějaké téma ze své profesní minulosti, a on prostě pronese takový spíč. Co byste s ním asi udělali? Paní redaktorka tam sedí a vůbec nic jí není divného. Poslouchá to žvatlání takovou zvláštní pandemickou mupečou a vůbec nemá potřebu něco udělat. Určitě něco vystudovala a určitě má nějakou praxi s tím zoufalcem nevede její první interview, takže pravděpodobně dovede rozpoznat, Kdy host má co říci a kdy jen mlátí prázdnou slámu. Nicméně nemá potřebu se jakoli ptát ani ukončit tohle verbální flatulování, chápavě hledí na plkající tvář boje s Virem a tváří se, že to, co se tam děje, je akceptovatelné. Na jejím místě by mi pravděpodobně byla celá řada věcí divných až znepokojivých. Nebylo by mi například jasné, proč se epidemiolog vyjadřuje k očkování. To přece není vůbec jeho obor. Dál bych se zaměřil na to, proč covidový komediant neuvádí žádná čísla. To přece takový prominentní člen skupiny sníh, spolku vědecko-politických lhářů, pardon, vysoce erudovaných bojovníků s tamtou pandemií musí si z rukávu. Kdo nemá čísla, ten je člověk s názorem. Dál bych se pana Žvatlala zeptal na to, proč doporučuje lidem třetí dávku vakcíny, která nyní zhruba dva roky od uvedení na tech a rok a půl od počátku masové aplikace má pořád ještě v Evropě pouze podmínečné schválení, proč si myslí, že tomu tak je. Dále bych se tázal, proč vlastně doporučuje lidem, aby do sebe něco šlehli off-label, případně aby to do sebe šlehli off-label hned dvakrát. Bude příště doporučovat lidem, aby do sebe šlehli perník, protože to je principiálně zhruba stejné. Jedni tvrdí, že je to prima, druzí tvrdí, že je to špatné, ale ani pro jednoho to není bezpečné. Také bych se ptal pana epidemiologa, jaký spatřuje smysl v tom stříkovat do lidí očkovací látku, vyrobenou na dva roky starou variantu viru z laborky ve Wuhanu, když sami já nevím čeho všeho logové shodují se na tom, že dnešní varianty jsou v podstatě úplně jiným virem. Obecně mě fascinuje lehkovážnost, jakou pan Smejkal žongluje s těmi dávkami. Dejte si tuhle dávku, dejte si tamtu dávku, třetí dávku, čtvrtou dávku, Perte to do sebe pod tlakem. Jako lékař přece musí vědět, že veškeré léky bez výjimky mají vedlejší účinky. V případě genových vakcín na COVID jsou dlouhodobé vedlejší účinky neznámé, a kolem krátkodobých se masivně lhalo, přičemž některé začínají vycházet na pavech teprve teď, na konci produktového cyklu první generace šmakulát. Nyní se míchají zase nějaké ty nové genové šmakulády a brzy se dočkáme podobného procesu, jaký demonstroval marketingový tým továrníka Beer Hansla v komedii Rozpuštěný a vypuštěný. Ten vyráběl mast proti plešatění, která ve skutečnosti způsobovala pravý opak. Když měl někdo vedlejší účinky, tak ho nechal zavřít do sanatoria. Po mu pod vlivem reakce trhu, upravil recepturu tak, že zaměnil slepičí vejce za kachní. Jeho marketingové oddělení připustilo, že mas ze slepičích vajec byla vážně drják, ale s těmi kachními vejci se to jako by spravilo. Tady to bude podobně. Někdy za tři měsíce se dozvíme, že ty vakcíny první generace byly vážně drják, ale tyhle nové už jsou v pohodě, protože kachní vejce. Každý by měl proto pečlivě zvážit, co do sebe nechává píchat. A přístup dejte si dávku ha, ha ha, mi připadá skutečně krajně nedbalý. A hlavně, kdybych měl tu příležitost sedět na židli krásné paní redaktorky, dotázal bych se tváře covidu na jeden graf, je v rozporu se vším, co nám covidoví vědci kdy řekli, a současně je ze všech oficiálních zdrojů. A aby si potom předchozím někdo nemyslel, že se tu jedná o nějaké srandičky, tak následovat bude článek, jehož autorem je Arsenio Toledo a zpracoval jej slovenský portál Badatelnet. Evropská unie konečně přiznala, že vakcíny proti koronaviru způsobující onemocnění COVID-19 ničí imunitní systém, a dělají lidi náchylnějšími nejen na covid, ale i na ostatní, všechny ostatní nemoci. Podle Evropské lékové agentury EMA by užívání posilujících dávek vakcín proti COVID-19 každé čtyři měsíce mohlo oslabit imunitní systém a vyčerpat lidi. EU však navzdory zjištěním chce pokračovat v očkování. Navzdory uvedenému odhalení Evropská unie stále doporučuje, aby si lidé dávali vakcíny i posilovací dávky. Co chce EMA změnit, je čas mezi posilovacími dávkami. Posilovací dávky lze podat jednou nebo možná dvakrát, ale není to něco, o čem bychom si mohli myslet, že se dá neustále opakovat. Řekl Marco Cavalleri, vedoucí oddělení biologických zdravotních hrozeb a strategie vakcín agentury EMA. Musíme přemýšlet o tom, jak můžeme přejít ze současné pandemie na endemičtější prostředí. Toto závažné odhalení EMA však nezabránilo Evropské unii ve schvalování dalších dávek vakcín pro své obyvatelstvo. Agentura EMA a Evropské centrum pro prevenci a kontrolu nemocí schválili doporučení, které lidem ve věku 60 až 79 let poskytne druhou posilovací dávku mRNA vakcín proti COVID-19. Lidé s různými predispozicemi, které je činí náchylnými k nemocem, jsou nyní také oprávněni dostat druhou posilovací dávku mRNA vakcíny v 27 členém bloku. Schvalování dalších dávek pro zranitelnější segmenty populace se údajně unáhlilo po nedávném nárůstu počtu infekcí na možná nejočkovanějším kontinentu planety. Vzhledem k tomu, že počet případů a počet hospitalizací opět narůstá i přes letní období, vyzývám všechny, aby se co nejdříve dali očkovat a posílit, řekla Evropská komisařka pro zdraví a bezpečnost potravin. Stella Kyriakides. Není čas na zahálení. Vyzývám členské státy, aby okamžitě zavedly programy druhé posilovací dávky pro každou na 60 let, jakož i pro všechny zranitelné osoby, dodala. Ředitelka ACDC Andrea Amonová rovněž tvrdí, že kontinent zaznamenává rostoucí míru nových případů COVID-19 a rostoucí trend v hospitalizacích, včetně JIPEK. A jejich obsazenosti v několika zemích. To signalizuje začátek nové vlny COVID-19 v celé Evropské unii, řekla Amonová. Stále je příliš mnoho jedinců ohrožených závažnou infekcí COVID-19, které musíme co nejdříve chránit, tedy očkovat. S počtem očkování proti COVID-19 stoupá pravděpodobnost úmrtí. Hostitel pořadu The Daily Veracity. Vincent James poznamenal, že ani úprava času mezi posilovacími očkováními pravděpodobně nic nezmění a lidé budou stále pocitovat oslabující účinky po podání vakcín. Pokud vakcína a opakované dávky vakcíny zničí váš imunitní systém, což nedávno přiznala i Evropská komise, pak budete náchylnější ke všem chorobám, varoval James. A pokud vás to činí již nyní náchylnějšími i na jiné nemoci, pak je pravděpodobnější, že zemřete, protože vakcína zničí vaši imunitu. James varoval lidi, aby si nedali byť jen jednu vakcínu proti COVID-19, protože důkazy poukazují na skutečnost, že nejen, že ničí imunitní systém, ale vás i přímo zabíjí. Jako zdroj je k tomuto článku přiloženo patřičné video. Nakonec tu dnešní hodinku trochu odlehčíme. Již několikrát jsem si v mediálním prostoru, tuším, že i na novém prostoru, narazil na autora, který se podepisuje Stařec na chmelu. Tentokrát jsem jej zaregistroval na Défensu. A protože je léto a prázdniny, tak některé děti odjeli na letní tábory, kdysi pionýrské, předtím a potom skautské, ale ono je to jedno, jak se jmenují či jmenovali. Tak si poslechněte starce na chmelu a jeho letní tábor. Navštívili jsme skautský tábor, kde si měli užívat naše děti léto v lůně přírody. Na předběžné schůzi s organizátory jsme byli ubezpečováni, že děti budou ubytovány po dvou v áčkách s podsadou. Tím v nás milně vyvolali obraz bungalovů zařízení kvalitativního typu A, to je s předsínkou vlastní koupelnou a sociálním zařízením. Namísto toho jsme na místě nalezli pouze jakési dřevěné krabice o velikosti přibližně 2x2 metry, do kterých umístili podvojících bezbrané nevinné děti a nad nimi natáhli kus plachty. Samozřejmě bez koupelničky a záchodu, Obě tato zařízení byla umístěna mimo samotný tábor, společná pro všechny. A jen představa malých vystrašených dětí, které jsou nuceny bloudit nocí a orientovat se pouze čichem, aby nalezly sociální zařízení, v nás vyvolává ještě dnes pocit stísněnosti, hanby a hnusu. Jsme si jisti, že zmíněné dřevostavby nemají kolaudaci, a pravděpodobně nejsou stavěny ani dle úředně schválené projektové dokumentace, na kterou by bylo vydáno stavební povolení. Podobným anarchistickým způsobem je zřejmě vybudována i největší stavba v tzv. táboře, kterou organizátoři nazvali, zřejmě ironicky, kuchyň a jídelna. Opět pouhé na hrubo otesané trámy a kmeny stromů zbyté hřebíky a přesně natažené nepromokavé plachty. Tam jsou nuceny se minimálně třikrát denně schromažďovat všechny děti a doufat, že jim bude vydána potrava, na kterou musí jako otroci přispívat svou prací, například škrábáním bramborů, krájením chleba a topením v kamnech. Mnohé děti utrpěly šok, neboť doposud neměli informaci, že řízky vznikají ze syrového, krvavého, údery upraveného masa obaleného v rozemletém obilí, rozbitých vejcích a rozdrcených nedojedených rohlících. Podobně brutálním způsobem mohou pozorovat výrobu svíčkové omáčky, do které je podloudně vpasírována mrkev. Není divu, že napříště už výše zmíněná jídla odmítají požít. Že jim není potrava servírována na porcelánu myšeňského typu, ale na nějakém z bychom ještě akceptovali, ale ti ubozí malí tvorové, kteří se tepe učí, jak být dobrými lidmi prospěšnými společnosti, jsou nuceni stát v ponižující frontě s plechovým kempingovým nádobím, lidově zvaným Eshus. Mnohé z nich v době naší návštěvy používalo dokonce ešu z hliníkový, nikoli z nerezu, nebo, jak je nyní obvyklé, titanový. Dopady na zdraví dětí mohou být nedozírné. Je i diskutabilní, zda běžným používáním lžíce na místo příboru je symbolizováno sepětí s nízkopříjmovými rodinami, či jde jen o pouhé voluntaristické běsnění pseudoliberálních eklektiků. Podobným hazardem se zdravím našich dětí je jejich vystavování toxickému kouři. A to nejen z kuchyňského sporáku, které by bylo ještě jakž takž omluvitelné, neboť organizátorská nemehla nejsou schopna ani zajistit pro pambutanové lahve a běžně dostupné plynové kuchyňské sporáky, ale dokonce téměř každý večer jsou děti nuceny trávit čas u nebezpečného otevřeného ohně, Poslouchat či dokonce zpívat sprofanované písně a dýchat zdraví škodlivé splodiny. To vše na místo kvalitní televizní zábavy, prokládané dobře míněnými radami našich předních reklamních odborníků. A je na místě i zmínit, že často jsou děti i vybízeny svými vedoucími, aby si na dřevěných prutech opékali na večerním táboráku kusy kůže a rozemletých kostí nazývané nevím proč špekáčky. Děti jsou v táboře podrobovány trýznivému psychickému zacházení, kdy jsou každé ráno buzeny bez ohledu na jejich REM fázi spánku, a ve studené rose jsou nuceny stát v kruhu před stožárem, na který je vytahován za jejich zpěvu kus obarveného pomalovaného prostěradla, který je nazýván táborovou vlajkou. To vše je podmalováváno kručením jejich žaludků, neboť bez vlajky není snídaně. Spánková deprivace je umocňována ponocováním dětí, kdy i maličké desetileté děti jsou po dvojicích pověřovány nočním hlídáním tábora. Celý tento stresující proces může ještě gradovat náhodnou návštěvou ježka či dokonce houkáním nočních ptáků. A my se ptáme, zda skutečně stojíme o tato hororová setkání našich milovaných dětí s realitou přírody. Jedno z největších traumat však zažívají v důsledku neexistence internetového připojení. Nedovedeme si ani představit, jakými psychickými muky musí trpět po celý táborový turnus a nezhroutit se. Po celou dobu jsou odteženy od jejich společenské skupiny a pro ostatní na Facebooku, Instagramu či Twitteru jsou víceméně mrtví. Dětští psychologové budou muset dlouhou dobu řešit jejich pocity sociální deprivace a frustrace. S případem jsme nuceni se obrátit přímo na prezidentskou kancelář, neboť ta jediná je zárukou nezávislého vyřešení případu a nulové tolerance. Ani jsme se nenadáli a jsme na konci. Takže to je pro dnešek z dnešní nadstavby monitoru. Už opravdu vše. Sejdeme se zase ve čtvrtek, ovšem dáli a cenzor, a do té doby se na setkání s vámi bude těšit Ivan Votava. Nashledanou!